Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak, jsme Že... moc vítá, jako prostě tě jej nabít. Já ti ho dám nabít. Tyjo, to se vleze tolik do toho jetpacku? Tak, a já mám jedno query. I kámo, v tom jetpacku je asi tak o třikrát, minimálně třikrát víc energie, než v diamantovém drillu. A pojď, co mám já? Vyseš tady. Kaš. Co to je? Recyklér. Jo, query! Ježišmarja, recyklér, ten mám přece na... Vítám vás všech Fader u 10. dílu s Gorem a řekl jsem, že se to čte z Takitu. No, 10. dílu s Takitu a jsem tady s Gorem. Ahoj, ahoj. A v dnešním díle si půjdeme zapojit query. Jo, jinak, jak vidíte, tak jsme hráli poměrně dost za kamerou a já jsem to měl v timelapsu, čili byste mohli vidět, co jsme udělali, tak jo. Čili vám to teďka budeme ukázat a chceš ještě jako na úvod něco říct? Že já jsem to za kamerou nedělal. Jest to čočo normálně. Jo, a já jsem to měl v timelapsu. Já to ještě taky něco válí, že v timelapsu, nebo tak. Uvidím ještě. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme... Co dneska? Čtvrtek, 23. června, 4 hodiny odpoledne a počkej jenom chvilku. Mě nějaká napadla jako jedna věc, my jsme udělali jako piston dveře. No dobrý, jdeme. V dnešním díle uděláme to query. Jak jsem říkal, už jsme dokonce s Gorem na něho našli místo, je tam teda vzadu. Ale co udělám, a taky jsme se domluvali na Energy Collectoru, ale to nějak ještě s... To uděláme nějak tohle. Potom. První co uděláme, takže si uděláme jetpacky. To je podle mého názoru úplně hrozně důležitá věc, když budeme chtít... Tak, počkat, takže já to můžu pomaličku začít dělat. Hele, máme dva. Já jsem zpátky. Jo, já teďka říkal, že u první co udělal. Jo, a pojď ještě, co jsem ti neukázal, co jsem já vycraftil za kamerou. A ty jsi vevnitř, tak počkej. Bráku, si tím možná líbilo. Trošku jsem upravil ještě maličko ten náš, tady ten, dolní ten. Už tady čestky jsem tady přidělal, co diamantový čestky, tam jsou. Co? Poznám. Oh, kabely. No. A taky jsme udělali tu marble stěnu, to myslím, že taky marble stěna, tady jsem teda takhle zadělal, ať tam nejsou vidět ty kabely, tady jeden na to MFEčko, skoro ho máme plný, koukám. A říkal jsem teďka, že uděláme jetpacky, ať máme, ať máme jak k tomu query doletět a td. Jasně. Takže já myslím, ty, jo, klidně. Já to budu takhle natáčet. Ty zatím můžeš, vycraftit to query můžeš. Hele. Já ti dám můj krumpáč, nebo ne, počkej, on tady není, kde je? Tady je. Ti ho hodím ten diamantový krumpáč a řekneš mi, že to z něho půjde vycraft. Prostě nejsem úplně jistý. Diamond gear, gold gear, iron gear, redstone. Hezký crafty, Goro. Jo, tak počkej, tak co potřebuji, tak já si nejdřív udělám ty iron geary. Redstone. Jasně, potřebuji tyčky. Máme tady nějaký tyčky? Nevím, každopádně. Kde máme glowstony zase? Nevím. Jestli zase nebudeme mít glowstony, tak já... Dobrý, glowstony nemáme, nevadí, já si je normálně vezmu takhle. No nevezmu, oni tady nejsou. Potřebuji jeden glowstone, ale to udělám nějak takhle, ne? Nevím, jak to uděláš. Tak mám pět koleček, to mě asi nestačí, co? Sedm jich potřebu. What? Jak to máš jenom blazeme tady na to? Potřebujeme mfe, čtyřbečko, potřebuji lapis. Já udělám víc tyček, oni se budou hodit. Já jsem asi úplně blbej, ale my nemáme ani jeden glowstone. Jenom jeden? Nemáme ani jeden. Počkej, jsme byli v nedru a to mám natočený. No ale když jsme přeci ztratili za kamerou, když jsem potom musel tam jít já přeci znova. No vlastně. To nejde, ale i tak prostě, že nemáme už ani jeden glowstone zase. Iron, to by ani nevadilo, jenže já už nemůžu ani množit, když nemám ani jeden.
Ale uděláme to teda tak, že já si vezmu lapis a jdu teda do toho, do nedru, no. Aspoň pro jeden glowstone. Abych ho mohl ještě potom namnožit. Je teda pěkně k ničemu. Oh my god, tady to je takový... Potřebuju kobl. Máme tady nějaký kobl? To vůbec nevím. Jo, máme. Oh. Co je? To těžit nebudu, to je daleko, ale kámo. To jsem ještě sám v Minecraftu neviděl, nebo ono, aha, to vypadalo trošku jiný, ale to nevadí. Mám se k tomu podnout? Ne, v pohodě. Já jsem v nedru. Tak brutálně veliký ložisko glowstoneu. Jo. Jako je tak jako hodně brutálně vysoko, ale je tak šleně veliký, kámo. Ty kameny vlastně vůbec třeba, kolik je těch žrozných, tam jsou tři, takže ještě tři. No, dělej si určitě rovnou hlad, tady mám nějaký glowstone, ten natěžím. Okej. Okay. Čekaj, teďka ho potřát. Kámo, ten glowstone se těží tak šíleně rychle tím drillem. Jo, tak drillem se těží všechno rychle. Ale to je tak nádherný. Tím diamantovým krumpem totiž oproti tomu drillu úplně mega moc. Dlouho. Jo. Diamantovým krumpem to těžíš stejně rychle jako... Já nevím. Jako stoneovým krumpáčem kobl. A tady tím to prostě kopeš jako diamantovou lopatou s enchantem hlínu. Tak to je pěkný. Tohle je vždycky špatný čestky. Čekaj, já nevím teďka, je tam ten portál dobrý. Dobré, to se určitě... Jsou určitě hele, zajímavý je, že jsem ještě neviděla ani jednoho gasta. Tak buď rád. Počkej, to jsem to chtěl, já jsem chtěl. Jo. Hej, to, já jsem předtím říkal, že ninja na pevnost, to my máme hnedka vedle portálu, akorát na druhou stranu. Ty díře, ne? No, tam jakoby jo, no. Jasně, tam kam jsem minule mám zahučil. Tak. Dobrý, jsem zpátky a s dvou stakama glowstone, to je celkem pěkný. A protože potřebuji bedbox. Hele, my bedbox někde máme. A potřebuji stejně ještě jeden, takže... Takže počkej, potřebuji zlato. Tři baterky. Tady tohle není nic. Potřebuji zlato. Máme dole baterky. Máme nějaký zlato? Málo. Jsem dělal z toho čestky. Tady není. No tak to jsme hájí, kámo, to asi query nebylo, protože potřebuji zlato. A tam nějaký zlato, bylo? Kde? V sešestce nahoře. Jo, no, tak mě ho vzal pojď ukázat a tam to byly asi tři zlata. Tak to mě rozhodně stačí, neple. Potřebuji dvě zlatý kolečka. O to nejde, že nebudu stačit tři zlata, já tě namnožím. A dobrý, tak počkej, tady jsou orečka, tak já. Kolik oreček vůbec? Půl staku tam bylo, tak. Já to hodí do toho do baceratoru, ale kámo. Okej, okay, tak já jsem si vzal jenom to, co potřebuju, takže... Když tak zbytek ještě nechám, takže počkej, macerátor, to je tohle, jo. Tady vydám ten kupr, ale tím si jsem vzal to, jak udělali jsme ještě upgradey, no spíš já jsem udělal. Počkejte, já ten bedbox potřebuju. A co si jdu udělat diamantu? Tři baterky, my nemáme ani jednu baterku, že? To je krásný. A co myslím dělal, ale baterky? Dvě diamantový kolečka. To už jsme určitě dávno spotřebovali. Jasně, takže ještě potřebuju diamant nějaký. Čtyři baterky udělám rovnou. A diamanty jsou pochopitelně dole. Tak, potřebuju dřevo. Tady nějaký je, tak to mám hnedka takhle. Už to je nějaký zlato? Tak. Takhle kabel. Jsem kabel, že nepoužil, že? Ještě teď máme ještě nějaký, musíme mít, že to také udělám tady z toho, to je. To je jedno, tak, 18 kabelů, krásný. Okej, okay, tak, hodím tam kabel, mám jeden bedbox, hele, kde je ten další bedbox, co jsme měli? Někde v Česce asi možná, tady není. Tady též není. Tady nahoře není nikde. Nevím, mohl se nám předtím taky z toho inventáře? Nevím. Tak to já teda udělám ještě jeden teda, no. Asi budeš muset. A nebo pojď se ještě pořádně do čestek, když tam máš někdy. Tak já těch baterků dělám helkámo asi rovnou už víc trošku, ať máme ještě na někdy jindy, jo? Okej. Okay. 17 baterek mám třeba udělat? Třeba.
Aha, tak neudělám 17. Cín, aha, no tak nevadí, 9 mám jich. Ono to se celkem, no to celkem. Jo, potom mám ještě backpack, takže ho určitě propustil. Takže mám za to, teďka ještě diamantový kolečka. Takže já si rovnou udělám stonový. Co jdu pro železo nějaký. Tak. Stonový, teďka mu budu třeba železný. Ale chceš, máš už na to všechno, nebo mám už... Ještě, jako za to už nevíde, ale... Tady ještě teďka si ho potřebuju dodělat, tak počkej, že ještě potřebuju nějaký. Ještě potřebuju 3. Já potřebuju dát železný... Chceš železo? Ne, já potřebuju refinite iron. Tak počkej, jak já ti můžu dát, počkej, tak ještě potřebuju 2 zlata, tak vydrž. Tak já spojím, ještě nahoru nějaký nemáme, jako? Myslím, že tam není. No, tak jenom taky... Jo, je to 21! Jo, tak paráda. To je nádherný. Počkej, já si udělám zlatý kolečka. Já si udělám... Jo. Já si udělám bedbox. Takže zlatý a jaka z nich udělám 2 diamantový. Dal jsem ten krumpáč? Ten krumpáč jsem ti dal? Jo, nevidím. Jo, dobrý, mám ho. A ten může být použitý. Já si tady kraftíš, tak počkej, já si musím pojít, jak se to vůbec kraftí. No, vím, že v nové verzi určitě nemůže být použitý, to vím na 10 000%. Ale jestli může být tady, tak to je ve hvězdách. Já jsou tady drahý jasurky, tady to. To myslíš, že tohle ne? Počkej, nemůže, nekraftím je to. To si myslím, no. A nebo nemáš to špatně? Mám to podle toho otazníčku, jsem si dal, takže ne. Ne, to nemůžu mít špatně, kámo. Mám to přesně na suroviny, takže mě musíš ho tu dělat novej. Nebo tady ten opravit nějak. Tady se opravovat nedá v téhle verzi. Ale jo, vlastně tady ještě není kovat, nějaký byl ti hodíš novej. Tak počkej, tak udělej novej, no. Ale... A z čeho? Počkej, ty máte... No tak z diamantů! Oh god, to je furt něco. No, a víš kolik máme? Posledních 6 dia. A já mám 2 jetpacky. Hlavně, že jsem tam ještě nějaký přinesl, viď? Někde tam, jsem jich někde 21 přinesl. Nádhera. Konečně máme jetpack. Tak, aspoň že... dáme moc víta, jako prostě tě jej nabít. Já ti ho dám nabít. Tyjo, to se vleze tolik do toho jetpacku? Tak, a já mám jedno query. I kámo, v tom jetpacku je asi tak o třikrát, minimálně 3x víc energie, než v diamantovém drillu. A pojď, co mám já? Kde seš tady? Kaš. Co to je? Recykler? Jo, query! Ježišmarja, recykler, ten mám přece na sobě nahoře ty šipky. Já to viděl. A jeden už je nabitej. Už je nabitej. Já udělám ty landmarky, jo? OK. Na to potřebujeme lapis a tyčky, ne? Chceš tyčky? Mám 62 tyček. Aha, tak já jsem to udělal, to nevadí. Jo, tak počkej, tak. Chceš ten jetpack? Už mám, počkej, už 4 vlastně, já jsem taky dement. Dobrý, v pohodě, nic jsem neudělal. Tak. Chceš ten jetpack svůj? Jo. Jeden už je nabitý, tak ještě tak prostě hodíš druhý, já ho zatím nabiju. Počkej, máš za sebou. Já, tak to hnedka jdu vyzkoušet. Jenom, nevyspíme se ještě, ať se nabíjí. Tak jo, pojď. Jiu. A znáš hover mod, takhle ten mod, klasický, víš, jaký je v tom rozdíl a teda? Počkej, jaký? Ty jsi nějak přerušil? Hover mod. Víš, co to je? Víš, co to je? Slyšel jsem o něm, ale přesně si říká, nedokážu to slyšet. Vlastně, že jo, když máš prostě, máš zaplý jetpack a letíš do vzduchu, tak prostě letíš hrozně rychle, ještě dost rychle, než třeba v kreativu, jo? Jo, tak já mám ten a když, jetpack taky. Ale potom, když spadne, tak ti to dá damage. A když máš zaplý hover mod, tak letíš trošku pomalejš, co já, jakoby, ale nedá ti, jakoby plachtí, což ti to nedává full damage. Jasně. Počkej, jak já jsem uklidnil. Takže dobrý je třeba, že jako někam letíš rychle nahoru, tak ho prostě zapnout a to se dá vybírat nějakým tlačítkem, jako já zjišťuju jakým. Se podívám do controls. Zoom boost key, kontrolem. Počkej. Tím to nebude, to pravdě bude něčím jiným. To bude možná špatně nastavený, víš? Jo, tady uklidím ten diamantový krumpáč, tyčky sem uklidím. Co ještě nebudu potřebovat? Určitě nebudu potřebovat železo a kopr. Jo, já se nezvyknu na to. Já si to třeba na F-ko zkusím tohle. A tady je to za to, tak já ti sem dám kopr. A tady taky. Tak já nevím, počkej, jakým tlačítkem se to dělá? Nevím. Pick block, zoom, alt key. Zkusím třeba na G-čko, ne tak, ne. A tady je problém. Ne, to dal na escape, dohoje. Ne.
Ale ne na Escape, já jsem si teda dal něco úplně jiného na Escape. Zoom, takhle Control, Alt key chci třeba J. Dobrý, no a teďka když dám tohle, tak dám J a Fkem, ne, nic. Počkej, tak či to co se, jak se to jmenuje teda? Matmos F7. Co? Ví, tak, máme zase přes tak kopr cihliček. Ježišmar, zase mě dovolá, čekej, asi to C-čkem. Ne, není to C-čkem, tak chvilku vydrž. To se mi líbí, to je dobrý. Hej, tak to se mi líbí, to je hodně dobrý. A musím teda zabrzdit, no, než Čeky přijde na to, jak. No, dostávám damage. Já tady to malinko veselím, protože to hrozně řve. Dobrý, a tamhle je creeper. Mám šípy? Mám 630 šípů, tak pojď, když mi jde. Čeká, jde se střílet ze vzduchu? Čeká, to mě schválně zajímá, jestli jde střílet. Jo, ale trefit se to je umění. Ty krása, se mě trefí, no počkej, tak assassin, pojď. Shit. To je ale vůl. Aha, já si vezmu ty šípy, ty tady nevychám. Počkej, já to schválně zkusím do té vody. Zkusíme třeba takhle do 120. A ti někdo říkal, že dostanu damage. Že je Čeky? Čeky, neslyším tě, máš asi mute. Nemáš žádnou mute? Ale počkej, já schodím mobilí. Krásný přistání. Já na to se nezvyknu. Bernou otro, než se na to zvyknu. Tak pojď. Je, to je obilí, to je obilí. 60. A už jich 23 obilí, no to je paráda. Že tady to tak. To zasadíme, musela bych motičku. Vím, že tu jsem dal do toho energy. Halo, tady tam jako dement, jako s jetpackem a... Hele, už ty asi víš, čím se dává ten hovor mod, hádám, že? Počkej. Už vím, čím se to dělá M-kem. Krásný. Neblet. Nadhera. Nadhera. Tak. Se nám to nabíjí. Tady se nám to teda takhle zůstává vytucnu, jestli bych mohl, prosím. Děkuji vám. Cucí. Tak. Tady blbost, co nepotřebuju, dám do čestky. A takhle tohle taky nějak, no. Tady rubber takhle vezmu, tohle takhle vezmu, mafé, generátor a ty celé. Tady ještě možná něco kopra, nebo jenom takhle vlastně. Všechno takhle uklidím krásně. Tohle patří do ICčka, ne, tohle ne. Taky. Tam ty silky taky. A tohle dám. Tak jsem tady. Čau, teď se střídím nějaké naše věci do toho dolního toho. A teďka... Já už jdu tam, už vím, čím se dělá ten hover mod, mě by to zajímalo. M-kem. No, M-kem. Musíš zletět tady M. Napsal ti toho hovrmat a nebyla to Melody zablat? Jo. Teďka vidíš, že jako trošku plachtíš, no to jenom. Dobrý, tak jdeme, ne? Já počkej, já tady ještě jenom uklidím. Jo, a to jsem chtěl, když jsem tady hrál takovou chvilku toho offscreenu, tak jsem to chtěl udělat, tak jsem si řekl, že to nechám na video. Jak tady máme to solar panel závorce geotermál, tak to už podle mě můžeme smazat, ne? Asi jo. Takže, tak. A napíšeme tady nový cíl a to je... takhle. No, energy. Kolektor
tam to tak nevleze na jeden řádek, tak Energy Collector MK2. Tak. Máme to. Dobrý, letíme na to místo, ne? Jo. Já jsem teda dolů ještě nechal chleby, takže já si jdu dolů vzít chleba a jdu hnedka za tebou. Kam jsem ty chleby dal? Počkej, já potřebuji víc nebo už? Nepotřebuji těch landmarků, 8 náhodou. Já mám pocit, že 4, že jenom značíš, pokud to má kota, kupat teda. Jenomže já vím, že ono potřebuješ a já, no, já vím, že v ní, když chceš kopat něco jakože přímo, tak musíš dát tady jako horní ty strany, to nevím, tak počkej, tak já si radši udělám víc, než abychom to tady failnuli. Ok. Co bude určitě hodit? Určitě. Minimálně si budeme chtít postavit další query. Tak, potřebuji lapis. Kam jsem dal ten lapis do háje? Tady. 4 lapisy, teď potřebuji tyčky. Potřebuji tyčky. Vezmu dřevo. Chceš tyčky? Já mám. Já už jsem to udělal, já jsem to, já to vím, že ty máš, ale tak 8 tyček. Hodím na to takhle redstone. Tak, ne, do háje, tak. A teďka udělám tak, tak, tak a mám 8 landmarků, můžeme. Ok, tak počkej, jenom ještě. Já jsem vlastně zapomněl ten chleba. Ach jo. Já mám v crafting table. Tak co? Nevím. Tak dobře, jak jdeme, ne? Mhm. Zabrý ty dveře. Teda vypínám hover mod. Teď se zapínám, tak letíme. To bude dlouhá cesta. No, letím. Jo, letím. Dobrý. Ono se to celkem zdá, že letí pomalu, ono to letí rychle. Celkem. Já si ho vypnu, aby se tam byl rychlejc. Jako hover moc vypneš? No. Však já taky mám vyplej. Hlavně se trochu občas podívej, jak máš nabitý ten jetpack, protože ono... Tak to si začíná se napnu. Se mi načítají čanky, že vidím dva jeskyně teďka. Mně se načítají v pohodě. Jo, ale teďka vidím dva pod náma jeskyně, takže... Jak tam jsme naši ropu? Tady je další. Já už je vidím. Tady asi bude víc a tam je potom ještě dva někde vzal, myslím další. Na pouští bude hodně. Chtěl by to tady takový ty velký úplně přímo, jsou to jeska někde do výšky. Ono to nejde, jest to dodat, takže právě ty do výšky bývají malý, ono jde hlavně jak to jde do hloubky. Ono je dobrý třeba nějaká rupa, která jde úplně skoro až na bedrock. Jo, krásně, změnili nekonečný zásoby. Tak, my jsme na těch paninách, tady jsme našli pěknou trhlinu. Myslím, že to je tady, jo, už ji vidím na mapě. Jo, já ho teda vidím už dávno. A tady jsem teda dal waypoint query. A jen tak, je to úplně krásná planinka, jsme se možná mohli před ním zabídat, fakt se tady dalo krásně stavět, ale to už je jedno. Jo, jak vidíte, kolik je tady dole zase sudek, že jo? Tak, my jsme tady minule dali nějaký ty dřeva, já si dám hover mod už zapnu, nebo si možná vypnu i ten jetpack a dám si armor. Tak, dřeva, no my jsme tak špatně označili, hele, já bych ten query plácnul třeba semka. Jinak jak si můžete všimnout, tak tady jsme s tím nic nedělali, takhle jsme ty planiny už našli. Jo, no, bez takže strávy. Bez strávy, ale já tady trošku zaházím tady tohle, vím, že to bude, vím, že to je úplně jedno, jako to bude teď těžit díl, ale prostě já to tam chcou, by to bylo takový. Tak na tím pošty od Marky, já to zkusím nějak naznačit. Tak jo. Tak si je vem. Protože já musím nejdřív po to query položit, tak já ho třeba položím. Místo toho dřeva jsme říkali, myslím, tak pojď. Tady. Na tom dřevu, tak ho znič. No, mám. Oh. Počkej, já teď si něco označil. No já vím, ale ty si musíš dát tohle, pojď mi tenhle, víš co, pojď mi tenhle Marky. Okej. Okay. Nebo víš co, nech si, no tak, musíš nějaký nechat. Dívej se, musíš takhle, ne to musíš, ono když musíš, jasně, už vím nic. Musíš takhle a pak na ten landmark musíš kliknout. Ukáž, zkusím. Počkej. A na rasulkem, ani tímhle. Čiže proč to nejde? Ne. Nemá to mít ještě pod sobou nějaký boky? Počkej. Ani třeba. Klídek. Tak to zkusíme spustit třeba to query, počkej. Jo, dobrý, už to funguje, dobrý, nic. Jo. Don't care. To nejde spustit, to musíš tomu napojit engine. A ten máš? Nemám, ale počkej chvilku vydrž, jo? No. Já jsem to říkal, musíš to označit tady ve vzduchu.
Takže to se dá takhle pokládat do boku, víš, a dívej. Jasně. Tak. Ještě jsem debil. Já jsem skopal tady ten landmark. Takže takhle to připojím. Halo, tak možná jsme potřebovali jenom tohle, no. Co se ti spadlo? Ježiši Maria, ty jsi chvíli kopu, já jsem takový... Nech to jen popsat. Ne. Tak, kliknout. A, co? Nic hodného mě nenapadá. Proč se nic neudělalo? Udělalo, ale já vědnu. Právě, tak počkej, tak já to musím oklikat celý, počkej, tak. Nádhera! A já potřebuji, já jsem napomněl ty enginey. Tak, ještě ano, tam mám mít. Jo, tak já nevím, ale jaký engine uděláme, redstone nebo steam? Redstone. Redstone je hrozně pomalej. Dobře, ale zase se nemusíš doplňovat. A s tím do toho dáš jenom uhlí. No právě, a kolik máme uhlí? Hodně. Jo, spomeň si na stream. No ne na stream, kvůli ní fix už kecám. Tak udělej ten redstone, no. Tak jo, a já už letím. Už jsem u té ropy. To mám ale jistě. A tady tím také zkusím nějak vyzabíjet. Zatím možná mohu dát meč, co? Já jsem minule říkal, že bychom tady měli mohli poslat nějaký barák, jako kdybychom udělali takový menší sklad třeba, nebo tak, ale... Jasně. Nevím, jestli to je úplně nějak jako výhodný, nebo tak. A potom třeba přes transport řeším trubky, tak... Nebo přes ty teleport trubky, tak si ty důležitý věci portovat k sobě. No každopádně nějaký trubky, že byste měli pomaličku udělat nějakou třídičku. Tak třídička to ještě, ale pavouk se zabíjí. Tak pomocí diamantových trubek, to máš netka. Já jsem koukal, že jsme mohli ty copper cable, co tam máme, vyměnit za glass fiber cable. Víš, jak je to drahý. Diamanta. A zase ti to utáhne až 512. Tak to jo, ale my nepotřebujeme. A tyhle verzi je book, že ti to utáhne přes 1000, nějak 1200. Tyhle konkrétní verzi je tenhle book. Proč se mi zdá, že to query k tomu není napojený? I tam je? Když to svítí. Když query vykoupuji, z toho padne query. No, dívej, to říkám. No takhle to musíš napojit, ne. Red. Dobrý, aha, nic, dobrý, tak jsem to asi udělal dobře. Možná jsme to, asi jsme to udělali dobře. Kolečka mám, když to uděláme, skladáme... A udělám minimálně dva redstone engine, víš to? Dva? No jasně, na 1000%, kámo. OK, no. Jako jeden redstone engine by nám to vykopal tak za... 30 dílů? Ne. No, určitě. Kámo, víš, jak pomaličku dělá redstone engine? Je tak šílený pomalý engine, že to normálně... Au. What the fuck? Co mě zabíjí? Jídlo. To mám plný. Umíráš? Ale tady skvělá to. Jak se sem dostal? Do baráku? Jo. Protože Goro nezavírá dveře. Já jsem je zavřel na rozdíl od tebe. Počkej, jsem dal ty kolečka tady, dvě, čtyři, potom se jsem ještě potřeboval. Potom sklo a pistol. Potřeba železo. Tak je, si ti napadla jedna věc, kterou jsem měl udělat, já půjdu do té trhliny zatím. Jo, tak můžeš. Vezmu jetpack, tady smažu creepera. Co ještě? Jo, to sklo. Taky suroviny, co tady vezmu. Jenže mě za chvilku dojde vrtvačka. Jakože se vybije. Tak to já ti necháš a co vytěžíš, tak vytěžíš. Železo budu potřebovat, takže to je tady. Tohle je. Železo. Dvě skla. Co ještě? Jo, to dřevo. Dřevo. Ne. Ale rubín, ten si rád vezmu. Já se nějaký dřevo. Vždycky. Ještě kobobu potřeba, sakra. Čup, pohni. Vydrž, už to budu mít. Jež pomalej. Ale, chceš mě jít vykrafit sám. A ještě vem páčky, prosím tě. Jo, nebo torčky můžu vzít. No, to, ale páčky jsou lepší, protože to si, no, dobrý, vem ty, pá, torčky? To je jedno úplně, co vezmeš. Aha, zase obráceně, klasika. Dva pistny. Teďka... Tak.
Já umřu. Very. To snad ne. Mám nebyl ten skeleton. Jsem uleč. Je celkem super, že když umíráš, tak vyletíš úplně do vzduchu a nikdo na tebe nemůže. Kromě teda pádu. No. Tak zapneš hovoru moc. To jo, no. Tak. Co je? Je. Tak, rybáčky. No to kver je. Kver, když nám to vykope celý, tak... Hlavně uděláme větší to rozmezí. Vidíte, jestli chceš, tak to na tě můžeš udělat. Ono jako, ale blbý je zase to, že ono, jak máme redstone engine, to půjde šíleně dlouho. Tak to necháme takhle. Necháme to takhle. Ať to vyzkoušíme. Ale teď vezmu ty kytičky, co jsou uprostřed, dám to netíží kytičky. Jo, ještě jedna věc, vem! Ještě jedna věc, co musíš vzít. Vem hodně, buď hodně truhel, anebo železný ty. A ty železný ty se normálně vykupám vrtačko. No jasně. No, tak já ještě pro ně skočím, tam vezmu dole ty, co jsou prázdný. Hmm. To jednou stačit? No, jako jo. Jako jaký trubky, ono by to teda mělo fungovat, že by to automaticky mělo dávat do té čestky, ale to je tak nějak... Takže mám záležet ty trubky? No tak vem sklo a já se potom o zbytek postarám, když tak. Tak. Nemůžem, že jenom ze skla se ty trubky nekraftí. Co? Jenom ze skla se ty trubky nekraftí. Jo. Cože? Že jenom ze skla se ty trubky nekraftí. Já vím, že jenom ze skla ne. A ty máš zbytek? Tak jako my bychom potřebovali buď stone trubku, a jako tu udělám, že jo, notka. Jenže problém, že vlastně potřebuji stone a ne cobblestone. Ale počkej, jaký je rozdíl mezi cobble a stone? Jo, se stone vytahuje věci, a jo, dobrý. No to je jedno úplně, co bysme nějak udělali. Počkej, jak já vezmu ještě nějaký sklo. Je to nějaký sklo? Tady je vlk, můžem si ho ochočit. Máš kosti? Mám. Tak si ho ochoč. Jo, mamo! Ráda, pěkně. Mám pejska. Tak se na ně budu chtít podívat. Sklo. Já mám jenom to tenký sklo. Pojmenujem ho. No, Puntě je takový ohraný. Tak ho pojmenujeme... Punťa 2. Ne. Jak se budeš jmenovat, kluku? No, máš takový šedý srst. Já bych... Šedou srst. Tak se budeš jmenovat Šeďák. U jako... Ne. Nápadíte. To je špatný, kámo. Proč? Hele, hezky mořské. Budeš pan Ocásek. Jo, budeš Ocásek. Jo, bude to Ocásek. A nestojí v tom, kdo bude kopat kvéry ocásku, protože to by nedopadlo moc dobře. Tak já už jo! O, mě padlo. Oh my god! Co? What happened? Ježišmarja, moje angličtina. What happened? What happened? Já právě teďka zapomněl. Já jsem zabil skeletona. No. A z něho mi padl luk. Který je nezničený a s enchantem. A ten enchant je? Power 1. Ale i tak prostě, většinou z skeletona seš super look s prominutím na sračku. A ještě bez enchantu a tohle je enchant a ještě úplně nový look. Ale mě napadlo, že byste si mohli třeba udělat nějakou mušketu nebo nějakou, třeba tu. Kuš. Tak já už tě vidím, takže jdu za tebou. Kde seš? Já už tě vidím taky. Tebe došel just back? Ne, nebo možná jo. Jo, došel. Tak jsem přistál. Tak dobrý, já mám ještě dost. Já teda až taky vypnu teďka na chvilku. Tak. Máš psíka? A jo, psík. Tak chceš dát ty věci? No, dej mi je, a tak na hlavě jo, ale nevzal jsem sklo, protože jsme měli akorát tenký. Ne, to nebylo i normálně, ale to je jedno. Takže počkej, tak jistě. Tak to uděláme třeba takhle, engine, a na to dáme čestku, jo? Počkej, uvidíme, jestli to bude fungovat. Ještě ty páčky jde k tomu, smodla z boku, a to nevadí tak, dobrý. Pracuje to, teď se chvilku počkáme. Nepracuje. No to ještě nebude, za chvilku, musí to chvilku trvá. Ještě kordyš, počkej, jsi to nezapl. Zapnu, mi to svítí. Jo, ono se to ještě zahřívají, ty engine? Asi jo. Hej, to možná, že se ještě zahřívají. Jak zajímavé.
už pracuje, nebo teda jeden aspoň pracuje. Jo. Tak, OK. Už to těží, nebo netěží? Vypadá to, že to ještě netěží. Hele, už pracuje ten druhý. Tak ono to chvilku taky přece vždycky trvá. Než to začne. Hele. Máme to už správně? No to nevím. Proč to nesvítí červeně? Svítí? Svítí, já to vidím, že to svítí žluto černě. Já vidím, že to svítí červeně. Já ne, tak to škáka se zkusit dalo dál. To možná tím, že jsem to jako zapojil já, to nevíš, to jako. Furt to vidím, že to svítí takhle. Žluto černě. No dívej, já to jako to kliknu teďka. A já už to vidím, jo. Dobrý. Je dobrý, no tak. Aha, tak počkej, tak možná teď to začne makat, že by. Že by? Nevím. Ukaž se. Kdyby se udělal nabítek, že by to bylo to hrozně rychle by bylo. To jako, to je celkem dálka, jako. Já se zdála. Hej, tak já nevím. Taky nevím. Co se s ním děje? A jsou ty věci to engine na to moc zabí, že by to potřebovalo silnější motor? No mi taky napadlo, ale jako... Já to budu otestovat do svého test světa. OK, tak já počkám. Oni se ty motory možná ještě ani pořádně nezahřály, nevím. Už jsou furt ještě bodlí. Tak jasně, ale i tak jako by to možná mělo fungovat. Jako letím nikam jinam, ať lidi nevidí moje krásné stavby. plné elektřiny. Takže počkej, co jsem to chtěl? Potřebuju query. Máme. Ano, jo, protože já mám recipe mod, tak. Dobrý, tak, čítu si jedno query. Tak, vezmu si landmarky. Máme. Ano. Celkem jich to je 5 použitých. 5 já vím, dobrý, tak. To se udělá čára. Dobrý, to se mi líbí, no to udělám ještě nakonec, já jsem jenom chtěl otestovat, jestli tohle funguje. Tak, teď to takhle, no, teďka potřebuji bloky nějaký, to udělám třeba z těch, no ne. Udělám to třeba z líny, jo? Okay. Jak to máme my, ať to máme jakože úplně stejný. Tak, ty to zapojím. A možná... nedělá. Tak, a teďka. Potřebujeme... Zkusím to nejdřív zapojit ten Steam Engine, jo? OK. Tak, a coal. Tak, takhle klasický coal, chci ho... No, třeba 10. 300 kg, no dobře, no tak to nevadí. Tak. Tak, dám do něho koul. Tak se to asi zahřívá. Protože neříkej mi, že v téhle verzi jedou Steam Engine na Steam, tomu nechci věřit. Ne. To by se do toho, to ani náhodou. To bych klidně sadil i roku do ohně, že to je jedno tak. Tam možná chybí jeden landmark. Nebo to má za zvuk? Já to dám třeba diačestku. Ne, chybí tam. Chybí jeden landmark. Kde, prosím tě, očkej. Hele, tady s tím engine se nechci ani rozjet. To udělám jinak ještě, já zkusím tam na ty redstone engine. Počkej, ale tady chybí jeden landmark, tak jestli to ani tím. Myslíš? No, že já tady nevidím, já tady vidím, že jich jsou použity jenom 4. Buď to je zase bug, nebo ne. To je hrozně rytvé. Redstone. Já bych jsem nevzal tu tady toto. No a teďka takhle tam dám k tomu tu páčku, teda tu. Tuhle tu. No a teď by to mělo začít makat. Tak to je dobrý, jo. Teď to asudím žluto černý. Makej! Víš co, zkusím ještě. Udělat ty landmarky úplně na každé, jakože ze straně, takhle s tím výstupem prostě. Nevidím ho tady. Kde jsem blbý? Tak, a landmark, tak. Podle mě ty landmarky možná potřebuji mít tady v boku. Nepotřebuje pomoc. Ne, nedělá nic. Je to lenoch. Lenoch od línej. Tak to trošku jiná pro nechci zprostý.
Počkej, redstone engine jste zavánali? Ale teď už to funguje, to u mě to netěží, ale mám na každé straně landmarky, takže to nebude tím. Hele. Tak se pojď připojit a zkusíme to. Ještě, mám tady tři redstone engine. A stejně to nepracuje. Tak buď jsem úplně blbej, nebo... To asi jsem, ale... Já právě, že bych se podíval na Wiki, počkej. Tak já se připojím, teda, počkej, to je jedno. No, jsem tady... Co to je? Já to vidím, že to je... Jože, jo, je to! Oh my god, oh my god, oh my god! On to něco dělá! A co? On staví si to tu plotnu. A jo vlastně, to je vlastně, jak to tady jezdí potom, co? Tak on se no, možná ale... musel zahřát, že pej, že tím prý modlíka jsou zelený, takže... Říkal, že to bude tím, že ty engine jsou hrozně slabý. Jo, a s tím ti to nerozjel vůbec. S tím mi to nerozjel vůbec, nevím, no to je jedno. Pane se ještě ani asi nezahřál, nebo já nevím. A je to vidíš furt červený? Ale už to má dvě ty věci. A jo. Nádhera. No, krásný. To je nádherný. Tak to tady necháme makat. Okej, okay. Tak ale počkej, stejně, až v podstatě odejdeme, tak se stejně odečte ty chunky. Kolik načítáme? Tak uděláme chunk loader, počkej. To je to, co vzniká ty chunky načtený? No. A jak se to kraftí, z čeho? Já vůbec nevím, já to nemůžu najít. Počkej, já se zkusím podívat. Když napíšu chunk, tak mi to najde napíše nějaký coal chunk. A jo, už to taky mám. Je to v celé verzi vůbec, ten chunk loader, ty jo, počkej. No by ne, počkej, jak já napíšu loader. Ne, ne! Item loader? Řekni mi, jsem to celou dobu nenatáčel, já už seknu někomu hlavu tady. Počkej, ne! Já jsem to prostě natočil! Já jsem tohle video prostě natočil, chápeš to? No. Jestli ten tohle video nenatočil, kámo, tak tady někdo mrtvej. Ale tady já... někdo umře. Ale já to nejsem. No to budu já. Spáchám sebe vraždu. Chtěl jsem řeknu, co se mi ještě nepovedlo u toho, když jsem natáčel to. Hele, tady to se mi natočilo, nádhera, počkej, tak to, počkej, možná se mi to natočilo. Že by? Ale natočilo se mi to taky o malýho čtverečku. To je obrázek! Mně se natočilo obrázek. Jako, že jsi ti udělal screenshot, ne? Mně se to rozkouskovalo na miliardy screenshotů. Prosím tě, jak to máš nastavený? Já mám tři screenshoty! Chápeš to? Ne. Aha, ne, dobrý, mám to, dobrý. Počkej. To jsem to jistě šel. Počkej, jaká? Tak to ukončíme, máme nahráno 41 minut, tak pojď. Tak já musím mít takhle natáčet znova, jakoby, ale... Dobrý, no. Tak počkej, já se jenom dám takhle ty overlay změním, tak... Počkej, kam jdeš? Tak to ukončíme tady, ne? Počkej, já nemůžu najít... Overlay. Ha, jsem na to postavil další. Tady a tady a tady. Aha, ok, tak teďka tady, takhle, tady. Zatím zkusím pát. Tady, no dobrý, můžeme. Počkej, já se jim zkusím pát. Na Wiki můžu dát ten dolů. Chunk. Ale a to v tak, jako na taky to. Liquid, energy, coal, world anchor. Aha, on se jmenuje world anchor. Cože, ok. A jo, ne, počkej, to bude ono, jo. Jo. 3x3 chunk area, kolem toho bude načtených. To je ono. Já to tenkrát ale vypadal, to teďka už vypadá kámo úplně jinak. A je to mrtě drahý. To jo, no. Ale jako. To vždycky to potom bude stát za to. Tak to ukončíme? Tak já spíš začnu natáčet. Ty chceš teďka další díl? No ne, a to nejde, ale jakože... Tak. Dobrý, no dobrý, jak to tak já začnu natáčet, takže. Ok, lidi jsem tu postřihu a nějak záhadně jsem si myslel, že mě to na něj natáčilo, nakonec se mi to natáčilo, takže to vy asi víte, že se mi to natáčilo, hádám. No, my jsme tady s Gorem asi už dneska ukončili. No. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, určitě nám dejte like. Případně i odběr. Ano. A já, Ocásek a Goro se s vámi loučíme. Ahoj. Tak čus. Čau.